Ahoj, tady Korýmach s pokračováním seriálu Božstev a ani jsem nezavřela krabičku po minulém losování a losuji znova. A dnes to budou božstva dračí. Tak, tahle ta božstva jsou tak trochu i na přání, jelikož mi zrovna dnes psala jedna slečna na Facebooku, jestli bych mohla uvést něco málo o dračích božstvech nebo o dracích a dračí magii, takže tedy přicházím s dílem o dračích božstvech, přání splněno, magie zafungovala a najdu si je ve své knize stínu. Mám je tady a mám u nich tento dračí obrázeček a v podstatě vám k ním řeknu trochu více informací, než jen právě ta jména jejich, ale nejdřív bych měla začít s mým osobním vztahem k drakům. Tak, spousta čarodějnic je v podstatě posedlá draky, bych řekla, ale pro mě nejsou ničím extrémně zvláštní a odlišní od jiných bytostí. Já se zabývám spíš některými jinými větvemi, pokud už se mám zabývat něčím z bestiáře, řekněme. Ale dračí magie rozhodně je jasnou, významnou větví v čarodějnictví. Jsou zde i dračí stezky Wicky, nebo dračí odnože Wicky. Takže se můžete samozřejmě, pokud vás tohleto téma zajímá, podívat i po internetu na něco o dračí Wicce, anglicky Dragonic Wicca. A můžete se třeba, pokud umíte anglicky, napojit na kanál nebo přihlásit k odběru Dragon Feather 369 na konci má. A ta v podstatě dělá občas pěkná videa o dracích. Myslím si, že jsme jednou s Kovenem dělali rituál, který byl zaměřen na draky a měli jsme spoustu draků na oltáři a byla to zajímavá zkušenost, ale nemám z ní přesně jasné vzpomínky, takže to pro mě nebylo zas až tak silné. A abych vzývala nějaká konkrétní dračí božstva, k tomu jsem se nikdy nedostala a není to pro mě tolik lákavé, ale pro spoustu z vás může být, takže vám nyní přečtu několik jmen dračích bohů a božstev a bohyní. Takže ještě na okraj. Draka z latiny znamená chrlící oheň. A božstva jsou tedy mimo jiné Akra, což je stvořitelka, Daku, bůh smrti nebo drak smrti, moudrosti a klidu, Arokau, válka a zbrklost, Nemesis, nejspíš znáte toto jméno, pomsta, divokost a zákeřnost. Sithau, slunce, oheň, den, světlo a zodpovědnost. Axol, měsíc, milenci a tajemství. Náron, voda, nálady a nevypočitatelnost. Silur, štěstí, bohatství, nenápadnost. Dóma, domov, mláďata a city. Vélon, vítr, světové strany, rychlost a mezisvěty. Alka, krása, láska a mír. Zirgon, lov, zvířata, spravedlnost, mrštnost a krutost. Góran, země, úroda, příroda a dobrota. Felidas, umění, věštby, tajemnost a krása. Xandra, moudrost, pořádek, spravedlnost a nemilosrdnost. Akra Indra, věčnost, nesmrtelnost a prolínání realit. A pak samozřejmě existují, toto je v podstatě výpis dračích božstev, který jsem našla několik let zpátky na internetu, takže nemám přesný zdroj k tomu, ale samozřejmě existují i dračí božstva, která jsou zakomponována přímo do nějaké prastaré mytologie, třeba v Shinto se můžete setkat s dračími božstvy japonskými, a nebo se můžete setkat i s dalšími božstvy z různých náboženství, která mají něco spojeného s draky nebo dračími hadími rysy. A mezi ně můžou patřit třeba Kraken, Selma, Jormungandr neboli Midgardsormr,
Uroboros, Orin, Babalon, Hydra, Ladon, Leviatan, Nikor, Set, Tiamat, Vovin, Raxor a pravděpodobně majský Tlazolteote. Nejsem schopná to vyslovit, velice, velice se omlouvám. Nebudu vás bavit a rozesmívat tím, že se to pokusím vyslovit po třetí. Ale mám zde ještě poznámku o dracích, kteří jsou spojováni s jednotlivými živly. A vzdušný je tedy Syris, ohnivý Fafnir, zemský Grael, což je mimo jiné otec drak, a vodní Nailion, což je matka, dračí matka. A ještě bych vám chtěla přečíst tady, mám dračí rede, uvedené ve své knize stínů. A to zní. Vnímám přírodu jako posvátnou a magickou. Jsem součástí přírody, ne jejím vládcem. Chápu božství jako ženské a mužské. Respektuji mé přirozené magické schopnosti. Odmítám způsobovat neblaho druhým. Přijímám zodpovědnost za své činy. Toto rede je rozhodně z některé z knížek o dračí vice, ale opět nemám tady přesně uvedený zdroj. Takže tohle jsou moje poznámky k dračím božstvům. Moje zkušenosti s dračími božstvy jsou velice chabé, přiznávám, ale snad jsem vám podala aspoň pár základních informací, které by vám mohly toto božstvo nebo tento panteon trochu přiblížit. Budu se těšit příště.